Ve čtvrtek proběhlo na Václavském náměstí zahájení projektu 72 hodin, do kterého se zapojili dobrovolníci po celé České republice. A po té republice se koná na 600 akcí zaměřených na lidi, přírodu, okolí, to znamená, že jsou to dobrovolnické aktivity. V rámci čtvrtého ročníku projektu, který trvá 3 dny, probíhá přes 600 akcí zaměřených na sociální tématiku a životní prostředí. Celý projekt 72 hodin má vysoký cíl. Plno lidí, kteří se zapojí do 72 hodin, dělají dobrovolně po celý rok a je někdy smutné, že se o těchto aktivitách málo kdo dozví. A proto jsme říkali, bude fajn udělat tyto dobrovolnické aktivity v jednom termínu a to se potom všichni budou divit, kolik se toho stihne. Každý ročník projektu je zaměřen na určité téma, ani tento rok nebyl výjimkou. My jsme letošní motto nazvali Zasaď strom třeba se starostou a snažíme se cílit a motivovat lidi, aby sázeli stromy. Na Václavském náměstí se jednalo o výsadbu záhonů. Ruku k dílu přiložil i starosta městské části Praha 1 Oldřich Lomecký. Já jsem moc rád, že Česká rada dětí a mládeže přichází s takovými projekty, které mají za cíl zlepšovat životní prostředí. My jsme nabídli Václavské náměstí a já myslím, že tady té zeleně není nikdy dost. Dobrovolnickou aktivitu v Praze 1 podpořil i Sdružení Nového města Pražského, které se stará o náměstí již 12 let. Nám ten projekt moc líbí a jsme nadšení, že tady je další občanská iniciativa. A za druhé se jedná o naše drahocenné Václavské náměstí. Do letošního ročníku projektu 72 hodin se zapojilo přes 28 000 dobrovolníků z celé České republiky. Josef Mádle, Televize Praha.